začnu teda nějakým podkladovým lakem, zase klasika toho, tady po freestylu. Jako hlavní lak použiju tady tenhle ten od Avonu v ostínu Ruby Slippers, to je krásný vánoční, třpitivý červený, ten se bude hodit. A s ním tedy napřelakuju všechny nechty. Dám teda dvě vrstvy. Teď vezmu bílej lak od E-Stylu, 02, můj oblíbený, krásný bílej, úžasný, nejlepší bílej lak na světě. Vezmu si zase tady tenhle ten kryt od CDčka, ale dobrý, na to se hodí. Zase se na to kápnu. Vezmu si tady to zdobící pero. A začnu teda tečkama. Já teďka nevím, na kterém nechtu to chtě. Já si dám si tečičky zase na malíček. Tam se mi líbí. Takže uděláme ťup. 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 Hihi, dneska. A druhou menší stranu udělám ještě jedný mědí tečínky. Ťup. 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 Vidíte, co ukážu blbý tečky. A je to hned hezky. Jo, to se mi líbí. Tak, na další nec vezmu takový malý štěteček. A já vůbec netuším, jestli se mi to povede. Možná ani ne. Tak, uvidíme. Já si takhle v prostředku udělám jako křížek. Jo, vidíte, ten štěteček kreslím trošku tenčí. Lepší. Tak, křížek, pezva. A ještě chci u toho menší křížek. Možná. Juhu, mám křížky. A ještě chci tam udělat takový čáry. Pod ním. Nevím, jestli bude rovná. A mě vůbec není tenká, jak bych chtěla, protože si zpěčím takové věci. Jo no, fuj teda. To jsem jich tu teda nadstíl. No. A ještě to zkusím trošku rozdobit zase tečičkama, těma malinkýma. Teď to udělám pomocí takových pěti midi tečiček, zase tady něco. A vezmu si tady takový zase takový bodák. Ono si s ním hrozně kreslí takový ty fakt hodně detailní věci. Spíš jako tak rychle ťupkám, než úplně jako, že jedu. No, a já chci tady udělat takový jako... Vidíte sami, takový ta tik-tak. No, ale podstatně lepší než tohle. Já zkusím tu čáru udělat, tady jsem ji chtěla taky. Tak já ji zkusím udělat tímhletím. Bude možná trošku lepší. Musím tam nějak to utáhnout. Tak a zase tam chci ještě tečičky.
kuličky. No a já jsem si tím teďka vymyslela úplně takovou hrůznost, která se mi asi ani vůbec nepovede. Ale viděla jsem třeba v různých tutoriálech, nebo na tutoriálech, spíš na fotkách, hledala jsem si inspiraci. A asi se mi to nepovede. Taková jakože kytka. No kytka. Já nevím, taková zvláštní sněhová vločka, taková ta... kosočtvercová, já nevím, jak mám to vysvětlit. Prostě uvidíte možná, až to z toho vznikne. Já chci, aby se mi to povedlo. Zatím je to lepší, než jsem si myslela, ale ještě ne já jsem. Juhu, to jsem chtěla. A zase tady udělám něco. Ještě to. Jo, takhle jsem to chtěla. Možná ještě trošku lepší, ale... je to překvapivě lepší, než jsem si myslela, takže dobrý úspěch. No a poslední nehet jsem si myslela teda takovou obyčejnou vločku. Uděláme vločku. Tak a mám něco jako vločku. A tohle jsou teda celý nechty, já doufám, že se vám líbijou. Mně se teda hrozně líbijou. Určitě jsem čekala, že se mi to fakt nepovede. Že tohle ještě docela dobrý. Vločku. Nejvíc se mi líbí asi tady tenhle ten. A tady ten křížkový. A je to hodně krucácký. Ne, krucácký, co? Co mi říkáte? Já nevím, že se vám to teda líbí. No a nevím, jestli ještě stihnu. Možná ještě stihnu nějaký jeden tutoriálek na nechty před Vánocema. Pokud vás tohle to videa baví, jo. No a tohle už je teda celý tutoriál. Já doufám, že se vám líbil, že jste se zase inspirovali, co třeba vytvořit. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.